Ahoj, vítejte u mého nového videa, já jsem Monča pro ty, kdo mě nezná a tohle video bude určitě zajímavý, protože to bude ochutnávka korejských pochutin, které jsem si právě přivezla z Jižní Koreje. Já jsem byla teda v Koreji nebo obecně v Asii úplně poprvé a byl to pro mě úžasný zážitek, protože jsem vlastně vůbec nedokázala nic přečíst, žádné nápisy, ani jsem nikomu nic nerozuměla a o tom vlastně bude i ta dnešní ochutnávka, protože vlastně všechny ty produkty jsou pro mě překvapení, protože jak jsem říkala, neumím korejsky a nepřečtu jejich nápisy. Takže jsem zvědavá, co jsem si to vlastně vůbec pořídila a jdeme na to. Budu ochutnávat všechno, co je v této tašce. Jsou tam samozřejmě výběr hodně sladkého, nějaké slané chipsy a tak, teda to si jenom myslím. Uvidím, co z toho bude doopravdy, protože minule, když jsem ochutnávala právě ve vlogu, tak jsem si myslela, že to je pití a bylo to želé. Je to zase želé. Jsem sama zvědavá, co z toho vyleze. Tak já bych začala těma len s těma žužu věcma. Jsou to vlastně takhle tři balení. Tyhle ty tři věci jsou vlastně to samé, akorát vždy jiná příchuť. Začneme jahodou. Voní to jahodově, hodně teda chemicky, takže má to 213 kcal na 66 gramů, což je asi tohle celé balení. A já jdu ochutnat teda první věc. Není to vůbec špatné, chutná to jako jahoda, ani to není tak strašně moc sladký. Jo, docela mi to i chutná na to, že to jako voní tak chemicky. Tak mi to fakt chutná. Oni tady píšou něco 50%. Tady je v růžku, takže možná to znamená, že tam je 50% složky ovoce. Už jen třetí, takže by se možná měla pohnout dál. Takže další balení, tady mám žužu s příchutí broskve. Je to vlastně korejská broskev, která je taková větší než ta naše a je celá růžová. Jak to vypadá? Je to rozdobrý, vypadá jako zadek. Nevím, jestli to uvidíte, ale vypadá to jako srdíčko a nebo jako zadek, záleží na úhlu pohledu. Tak to je dobrý. To je taky dobrý. A vůbec to není sladký. Teda jako nějak přehnaně sladký. To je hodně dobrý. Pak mám tady žužu hroznové víno. Tohle voní normálně jak lak na nechty. Tak tohle je dobrý. Ale nechápu, proč to tak strašně smrdí. To je fakt škoda. Možná to byla nějaká ochranná atmosféra, ale fakt mi to připomíná lak na nechty. Což mi přijde docela škoda. Ale chutná to dobře. Tak to hodně dobrý. Tak to mi chutná. Tak další bych si dala, možná další žužu, ať to můžu trochu porovnat. Rovnou tady koukám, že tady mám tohle sto, kde vidím podle grafiky, že tam je 6 druhů tvarů žužu a je tam rák, delfín, chobotnice, želva, medúza a žralok. A mělo by to mít příchuť jahody, jablka, pomeranče a ananasu. Ještě jsem neřekla, že to má 217 kcal na 65 gramů. Tohle mi připomíná, že voní jako žužu, úplně jako naše český normální žužu. Takže, první příchuť ve tvaru raka a je to jablko. Jablko jsem tam moc necítila, cítila jsem v tom citrus, tak možná je tam nějaká citronová šťáva nebo nějaký citronový konzervant, který mi přijde, že docela přehluší samotnou příchuť, ale asi to dokážu víc porovnat při další ochutnávce nebo při dalším kousku, takže teď je to želvička a mělo by to být jahodová příchuť. Přijde mi, že to chutná úplně stejně jak ten předchozí teda. Další mám, je to buď verliba nebo delfín a měla by to být příchuť buď ananas nebo pomeranč. Tyhle dvě příchutě asi od sebe nerozeznám, protože mají oranžovou a žlutou barvu, takže snad to poznám podle chutí. Zase citrusová příchuť, nic moc výrazného. A zakončila bych to rakem, který taky nevím, jestli je to buď pomeranč nebo ananas. Takže u tohle z toho balení žužu mi přijde, že jsem vůbec nerozeznala
ty příchutě od sebe. Měla tam být teda jahoda, jablko, pomeranč a ananas a všechny mi chutnaly jak citron. Takže za mě tohle bych moc nedoporučovala, ale ty předtím sice smrděly chemicky, ale byly fakt luxusní, jako to žužu bylo hodně dobrý. Takže teď tady mám, vzala jsem rovnou ty dva balíčky, protože mi přijde, že to je úplně to samé, akorát každý je jiná příchuť. Tohle vypadá, že je jahoda a tohle vypadá, že je mléčné. No a jsem zvědavá, no. Snad to bude žužu, snad to nebude nic, možná by to ještě mohlo být marshmallow, no. Má to tvar takové čočky, boule, polokoule. A je teda hodně sladký. Ještě vám takhle ukážu, abyste viděli. Zblízka. Je to hodně sladké, ale je to takové pěnové. Tak tohle bylo fajn, bylo to něco mezi žužu a něco mezi marshmallowem, bylo to takové pěnové, nadýchané. Pak teda tady mám to samé s mléčnou příchutí. Takže to vypadá takhle. Je to trošku do modra, mi to přijde. Voní to jako žvejkačky, ale takový ty Pepe. Pepo? Nebo jak se jmenuje? Pepe žvejkačky, takový ty starý žvejkačky, když jsem byla malá. Dokonce to chutná jako ta žvejkačka. A je to dobrý. Tak za mě tyhle ty dvě si myslím, že určitě u nás nenajdete nic takového, nebo nevím o tom. A moc mi to chutnalo, můžu to doporučit, akorát je to teda hodně sladký, takže toho asi nesníte hodně. Ale tohle vůbec není špatný. Takže jako další bych pokračovala právě ještě se sladkým, než se vrhnu tady na slané. A mám tady takhle dva balíčky, jeden je teda, přijde, že to jsou nějaké tvrdé kuličky. A má to nějakých 235 kcal na 57 gramů, což je docela hodně. Takže jsem zvědavá, co to bude. Vypadá to, že by to mělo být ovocné, protože tady vidím citron, pomeranč, jablko a ještě hroznové víno zase. Ta vůně není nějak výrazná, třeba jako u toho žužu. To jsou takové ty žvejkavé, tvrdé bonbony, je to jak žvíkačka mně přijde. Trochu se to rozplývá v puse, ale myslím si, že jeden mi stačil, že s tím nebudu. Protože tyhle bonbony přesně nemám ráda, protože to jsou takové ty bonbony, které vám vytrhávají plomby a lepí se úplně všude možně na zuby. Myslím, že to ještě budu chvíli cítit, ty bonbony mezi zubama. Doufám, že to další bude lepší. Tohle si myslím, že by mohly být lentilky s čokoládovou příchutí, protože je tam obrázek něčeho jako lentilky a je to hnědé. Má to teda 252 kcal na 50 gramů, což je docela dost. Lentilky. Ale takový jiný lentilky. Taková hodně kakaová chuť. Dobrý. To mi chutná. To by šlo. Pak tady mám tenhle ten velký pytel a to jsem si pořídila na letišti a jsou to takové sušenky tradiční korejské a pořídila jsem to z toho důvodu, že jsem chtěla udělat pak známým balíčky s magnetkou a s různým právě výběrem těch sušenek, aby taky mohli něco ochutnat z Koreji. Je teda tam více druhů, jak jsem říkala. První druh bych ochutnala tenhle ten růžovej a přijde mi, že to je teda z rýžové mouky. Nějak zvlášť to nevoní, voní to sladce, ale nic výrazného. To je trošku drobivé, je to duté a vevnitř je taková náplň. Podle tady toho balení je tam napsáno čestnat, takže by to mělo být kaštanová náplň. Každopádně mě to nějak neuráží, chutná to úplně normálně, prostě rýžová sušenka s takovou sladkou náplní. Asi bych ani nepoznala, že to je kaštan, kdybych si to nepřečetla na tom obalu. Asi bych možná řekla, že to je buď třeba javorový sirup, nebo možná něco datlového. Pak tady mám tu samou sušenku ve světlé barvě, což teda počítám, že to bude jiná příchuť. Tady cítím hodně tu rýžovou chuť těsta a vevnitř je taková tmavá náplň. Vypadá to možná tohle vypadá jako datle, nebo co by to mohlo být, povidla. Jako další sušenku z tohohle balení tady mám takovýhle sandwich. Oni tady píšou, že to je název pancake, což jsou vlastně palačinky nebo lívance. Musím říct, že to vypadá jako lívance a vypadá to, že vevnitř je nějaká povidlová příchuť, i to tak voní. Ta palačinka je takový jakoby nadýchaný piškot a vevnitř je zase nějaká taková pasta, kterou nedokážu identifikovat, z čeho to přesně je, ale chutná to jako datle, povidla, je to hodně sladké, ale tohle si dokážu představit ke kafíčku nebo k čaji, to je dobrý.
Takže poslední vypadá, že to je taková plněná sušenka a je tam obrázek jabka, takže počítám, že ta náplň bude jablečná. Tato sušenka mě fakt chutná, ta mi připomíná evropský chutě, bych to tady řekla. Prostě normální těsto, sušenkový a vevnitř je jablková náplň. Takže značka ideál. Takže pokud byste byli v Koreji a chtěli byste udělat třeba radost známým a právě taky jim třeba udělat takhle jako balíčky nebo prostě podarovat, tak můžu určitě doporučit tohle stopalení, to je fajn. Předposlední sladkou věc, tady mám tyhle ty bonbony, které si myslím, že to bude asi zelené hrozno příchuť. To mi asi zabere trošku delší čas to ochutnat, protože to budu muset cucat. Teda doufám, že to jsou bonbony, že to nebude nic šíleného. Necítím žádnou vůni, možná lehce nasládlou. Tohle je docela dobrý, to mi chutná, má to takovou kyselkavou sladkou příchuť. Právě toho zeleného hrozna a ten tvar kulatý je docela příjemný do pusy, že se žijám tak jako klouže po jazyku. A myslím, že můžu říct, že mě to určitě chutná. Tak a teď už bych se přesunula ke slaným pochutinám a první, co teda vyzkouším, jsou tyhle ty chipsy, které jsou ve tvaru chapadel a mají 340 kcal na 70 gramů. To je opravdu lehce pálivé. Ale úplně jenom tak akorát pro mě teda, já nemám úplně ráda strašně pálivý věci a tohle je jenom takové lehce pikantní. Lehce to chutná po mořských plodech a ten tvar je určitě zajímavý, protože ten u nás asi nikdy nenajdete takovýhle tvar chobotnice. To mě teda hodně zaujalo ten obrázek, když jsem to kupovala. A jo, je to dobrý, doporučuji. Tak a další chipsy, které tady mám, tak by měly být s příchutí krevety a vlastně i ten tvar by měl připomínat krevetu. Voní to slaně. Necítím z toho žádný mořský plody, z toho předtím jsem cítila mořské plody víc. Vlastně to vypadá spíš jako taková hranolka, která je vroubkovaná. Opravdu to chutná po krevetě a je to lehce pálivý. Taky dobrý. Ty jsou teda pálivější než ty předchozí chipsy, tyhle. Ty už teda cítím, že hodně pálej. A mají teda 150 kcal na 90 gramů. Ano a naše ochutnávka se chýlí ke konci. Poslední věc, kterou tady dneska mám, jsou tyhle ty hřasy, které jsem si nechávala nakonec, protože nevím, proč jsem si je nechávala nakonec. Asi protože se jich nejvíc bojím, jak budou chutnat a že od toho budu mít zadělanou celou pusu. Takže uvidíme, jak moc to bude špatný nebo ne. Voní to hodně po řase. To vlastně je takováhle vanička s plátkama řasy. Mělo by to být něco podobného jako řasa nori, která se používá normálně na sushi. Měly tam různě i ochucené, slané, pálivé a tahle je nějaká opečená. Takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Prostě zelená řasa. A jí to tam prý jako normální snack. Chutná to hodně po rybině. Vezmu si ještě jednu kvůli vám, abych to mohla plně zrecenzovat, protože ta první byla takový spíš šok pro mě, že jsem ani nevnímala, jakou to má příchuť, hlavně jsem se to snažila rychle sežvejkat a spolknout. Je to lehce slaný, což je příjemný. Nechci to odsuzovat, protože je to prej zdravý, no. Ale nevím, jestli bych vám to doporučila. Asi bych řekla na vlastní nebezpečí. Tak tohle už je závěr mojí korejské ochutnávky pochutin, ale ještě na závěr bych vám chtěla ukázat tři produkty, které mě zaujaly a chutnaly mi úplně nejvíc. A první produkt jsou tyhle tři žužu. Nejvíc mi asi chutnala příchuť broskev a hroznové víno. Líbí se mi i ty tvary a jsou krásně měkoučké, takže určitě doporučuji. Určitě ochutnejte tyhle žužu, byly fakt úplně nejlepší z těch sladkých věcí, co jsem tady ochutnávala. Pak mám tady tyhle ty žužu a marshmallow v jednom, bych to tak jako identifikovala, protože to není ani žužu, ani marshmallow, ale bylo to fajn, i ta příchuť mi moc chutnala, takže taky můžu doporučit. Tak a poslední věc, co bych vám dneska doporučila, jsou tyhle ty chipsy s krevetou a sépiovou příchutí. Oboje jsou teda pálivé a moc mi chutnaly. A určitě, pokud budete v Koreji, tak doporučuji ochutnat. Já vám moc děkuji, že jste si tohle video zapli a dokoukali jste ho až sem. Budu moc ráda, když mi pod tohle video dáte like a když začnete odebírat můj kanál Monikoviny, abyste právě nezmeškali moje další videa. A pokud se bojíte, že byste zmeškali, tak mě odebírejte i na Instagramu, kde právě na ty videa i upozorňuji takhle předem. Takže se nemusíte bát, že byste je zmeškali.
A já se na vás budu těšit u příštího videa. Mějte se hezky. Ahoj!